Dobrý den, vítejte na tomto webináři. Tématem dnešního webináře je deklarace práv rolníků a jiných pracujících ve venkovských oblastech Spojených národů. To je podle mého názoru jeden z největších úspěchů sociálního hnutí, ke kterému došlo v posledních 10 letech, dejme tomu. Já se jmenuji Tomáš Uhnák a budu vás provázet dnešním webinářem. Děkuji vám za to, že jste se připojili, a než představím naše dnešní hosty, tak bych chtěl předat slovo ředitelce Rosa Luxemburg-Stiftung v České republice, doktorce Joanně Gvězdecké. Milí přátelé, dámy a pánové, chtěl bych vás vřele přivítat z Prahy. Dnes budeme hovořit s našimi hosty o deklaraci práv rolníků. V Evropě probíhá veřejná debata o venkovských oblastech a soustředí se na aspekty, které jsou důležitější více pro kapitál než pro obyčejné lidi. Mnoho expertů, novinářů a politiků se zaměřuje především na věci, jako jsou ceny na akciových trzích, ale my bychom se dnes chtěli navrátit k počátkům a zaměřit se na ty nejdůležitější problémy. Lidská práva lidí, kteří pracují na farmách a v zemědělství. Chtěla bych poděkovat Tomáši Uhnákovi za zorganizování tohoto webináře a přeju vám mnoho úspěchů. Děkuji vám. Děkuji. A nyní s velkým potěšením bych chtěl představit vynikající hosty, význačné hosty, které se nám podařilo přizvat na dnešní webinář. Jeden z nich, paní Elizabeth Mpfofu, se k nám připojí pravděpodobně později, ale chtěl bych nyní začít tím, že představím pana Davida Kalebe Otěna, což je národní koordinátor a poradce Keňské rolnické ligy KPL. KPL je členem La Via Campesina a David je ekonom zaměřující se na zemědělské zdroje, pracuje na univerzitě v Keni a také pracuje jako výzkumník v sociálních vědách v rámci Tanzanské univerzity a zaměřuje se také na ekologická studia. David je také členem různých družstev, včetně družstva nebo sdružení pro lidská práva a práva rolníků a dalších sdružení, které sehrávají důležitou roli při prosazování deklarace práv rolníků v praxi. Potom budeme mít dalšího významného hosta, Masodio Margareta Beru, která je farmářkou, je to předsedkyně také ESAP Jumani distriktu a je také pracuje v jako publicity sekretary v Národní zemědělské radě. Také je členkou řídícího výboru Evropského sdružení pro spolupráci žen na zdravých životních potravinových systémech. A konečně bych chtěla také představit z Paraguaje Perlu Alvarez Brites, která je členkou CONAMORI, což je organizace rolnických a domorodých žen. Je také členkou latinskoamerické koordinace venkovských organizací a Via Campesina a podporuje politickou účast žen v rozhodovacích procesech, které mají dopad na individuální i kolektivní život na venkově. A je také agroekologickou farmářkou, učí jazyk Guarani,
podporuje jazykovou diverzitu a je to také obránkyně lidských práv, zejména lidských práv venkovských žen. Takže děkuji vám za to, že jste se připojili k našemu webináři. Je skvělé, že vás tu máme, děkuji. A chtěl bych nyní předat slovo Masodio Margarete Beru, jestli tedy je připravená. Masudio, slyšíme se? Slyšíme se? Zdá se, že máme nějaké technické problémy. A v tom případě bych chtěl požádat Davida, aby začal se svojí prezentací on, jestli je připraven. Musíš si zapnout mikrofon, abychom tě slyšeli. Dobrý večer, tak zdá se, že... Haló, už jsem tu. Tak, zřejmě byl nějaký problém s připojením. V tom případě předávám slovo Margaret. Margaret, mohla by si začít se svojí prezentací ty? Margaret, slyšíme se? Margaret? Je problém s připojením. Já vás slyším teďka, ale ta síť, to připojení není stabilní. Aha. Jsi připravena tedy začít se svojí prezentaci? A už vás slyším. Ano, slyšíme se. Slyším vás. Tak v tom případě můžeš začít se svojí prezentací jako první z přednášejících? Margaret, zdá se, že máš vypnutý mikrofon. Tak možná bude lepší, než ten technický problém vyřešíme, tak předám slovo Davidovi. Zdá se, že Davide... Ano, už tě slyšíme, Margaret, ale začneme s Davidem. Poprosíme tedy Davida o první. Já bych chtěl Tomáši poděkovat za to, že jsi zorganizoval toto setkání, také bych chtěl pozdravit Margaret, ale tak já si tedy vezmu slovo a vystoupím jako první, jestli je to v pořádku, jestli s tím všichni souhlasí. Takže slyšíte mě? Slyšíme se? Ano, slyšíme tě. Slyšíme tě i tě vidíme. Výborně, děkuji. Já jsem David Otieno z Keni, jsem člen Keňské rolnické ligy KPL, která je součástí Koalice for Constitution Implementation a také součástí LBBCC. A deklarace práv rolníků, která byla přijata 18. prosince 2018 na zasedání v New Yorku, byl velký mezník nejenom pro nás v naší rolnické lize, ale pro všechny farmáře po celém světě, pro všechny rolníky po celém světě. A je to důležité, protože se tím vlastně završila cesta
dlouhá cesta, na kterou jsme se vydali. Do té doby na mezinárodní úrovni nebyl dostatek mezinárodních nástrojů, které mohly přispěšit, které by bylo možné využít při boji o práva rolníků, mladých, žen a také domorodých obyvatel. A takže tato deklarace nám poskytla takový nástroj, kdy můžeme bojovat za práva rolníků a bojovat o změny, pokud jde o postavení rolníků. Takže my jsme také součástí sdružení nebo hnutí Via Campesina. A ve spolupráci v rámci tohoto hnutí vlastně přijetí deklarace práv rolníků bylo vyvrcholením dlouhodobého procesu, který byl náročný. Já teďka mohu pokračovat, tedy slyšíme se. A když se podíváme na úroveň OSN, tak prosazování deklarace na této platformě bylo velice náročné. Ale když se podíváte na tu deklaraci, tak zjistíte, že je to jedna z deklarací, která hovoří o rolnících. A abychom dosáhli toho, že jednotlivé země budou implementovat tuto deklaraci, tak je zapotřebí podpořit ji hnutím jednotlivých rolníků, farmářů v jednotlivých zemích. Když se podíváte na deklaraci, tak ta deklarace uvádí práva rolníků, uvádí chartu práv rolníků a je důležité, aby právě o dodržování těchto práv se zasazovaly jednotlivé rolnické organizace, protože jinak tu deklaraci do praxe jednotlivé země neuvedou. Takže pro nás je důležité prosadit tu deklaraci v praxi, když byla nyní přijata. V současné době máme lokální setkání, také děláme lobbying v parlamentu v Keňském, kde se zaměřujeme právě na prosazování té deklarace a často se setkáváme s tím, že lidé, se kterými hovoříme, nevědí o tom, že nějaká taková deklarace existuje, takže proto je důležité také zaměřit se na publicitu a zvyšovat povědomí o té deklaraci. Od přijetí deklaraci se nám podařilo uspořádat celou řadu setkání v Keni. Také jsme se deklaraci práv rovníků věnovali na dvou zasedáních vlády a okamžitě po přijetí deklarace jsme zorganizovali různá setkání v rámci Keni, kde jsme se zaměřili teda na praktické prosazení té deklarace. Pro nás tedy bylo důležité všem aktérům poskytnout vlastně znění té deklarace a potom dalším krokem bylo důležité v případě, že ty skupiny jednotlivé potřebovaly podporu, tak jsme se jim snažili poskytnout jim podporu a podpořit je také v tom, aby mohli tu deklaraci práv rolníků mohli použít jako jeden z argumentů, jako jeden z nástrojů při prosazování svých zájmů. Každoročně vlastně doporučujeme některé dokumenty, na které je třeba se zaměřit a deklarace práv rolníků byla jedním z nich. Když se podíváte na článek 2, tak tam je uvedeno, že tam jsou stanoveny obecné povinnosti jednotlivých zemí a my se snažíme, aby tyto povinnosti tedy byly dodržovány i v našem případě. Když se podíváte na článek číslo 4, tak tam se hovoří
o zajištění toho, že bude odstraněna diskriminace rolnic a žen pracujících ve venkovských oblastech. Takže pro nás, jakožto Keňskou rolnickou ligu, je vlastně ta deklarace jistým nástrojem, umožňuje nám vyvíjet větší nátlak na vládu, když se snažíme zasazovat o práva žen, které působí ve venkovských oblastech, o práva rolnic. A my, když tedy máme různá jednání, ať už je to ve vztahu s vládou nebo s jinými orgány, tak právě můžeme použít tu deklaraci práv rolníků jako nástroj, o kterých se můžeme opřít. Například někteří malí farmáři zaměstnávají emigranty z Tanzánie, z Ugandy. A je důležité, aby byla dodržována i práva těchto lidí, a to je v praxi dost obtížné. A jeden z dokumentů, které právě používáme při naší snaze zajistit, že budou tato práva, práva malých rolníků, práva všech dodržována, tak je právě tato deklarace. Když se zaměříme na distribuci potravin, článek číslo 18 hovoří o 19 hovoří o práva na osivo, že by jednotliví rolníci měli mít přístup k osivu. A nebudeme moci fungovat rovnoprávně, pokud nebudeme mít dostatečnou sílu, abychom prosadili například práva na osivo ze strany našich rolníků. Takže toto jsou témata, na které se zaměřujeme a právě při prosazování těch práv nám pomáhá deklarace práv rolníků. Umožňuje nám vlastně mít silnější postavení, silnější vyjednávací pozici. Kenya byla jednou ze zemí, které přijali deklaraci, ale kromě toho existují ještě další nástroje, ke kterým Kenya přistoupila, například UPOV 91, tak toto ujednání obsahuje podobná ustanovení. Potom také máme dokument, který se týká půjček, které jsou poskytovány studentům. A my se snažíme zabránit, když se vrátím tedy k těm osivům, tak se snažíme zabránit kriminalizaci rolníků, kteří se snaží použít osiva, která jsou nějakým způsobem patentově chráněna, nebo nemají přístup k jiným typům osiv. A my jsme navrhli dokonce úpravu naší stávající legislativy, která by zabránila takové kriminalizaci našich rolníků. Země globálního jihu často jsou tlačeny k tomu, aby přijímali nějaké nové zákony, které vlastně budou trestat rolníky v případě, že budou používat nějaká chráněná osiva. A my se snažíme právě působit proti tomu, působit opačným směrem a chránit rolníky. Máme tedy při našich zasedáních se snažíme našim členům vysvětlit, co deklarace práv rolníků stanovuje, co je jejím obsahem, a vlastně snažíme se je vzdělávat v tom, jaká práva mají, a snažíme se jim říkat, že by se měli zasazovat o ta práva, která mají. Takže jedním z velkých témat jsou ta
osiva, to už jsem zmínil. A potom další věc, ke které došlo od přijetí deklarace práv rolníků, je to, že my, jakožto malí farmáři, malí zemědělci, malí rolníci, můžeme fungovat se společně, spojit se, a tím pádem bude naše pozice silnější. Tak myslím, že tady byl nějaký problém. Mluvil jsem o tom, že někdy veřejná účast na shromáždění, která se konají v Nairobi, a tam samozřejmě nemohou přijet rolníci ze vzdálených oblastí, nemají jak se tam dopravit, tak my se snažíme to nějak vyřešit, shromažďujeme ty farmáře, a abychom zajistili, že alespoň někteří z nich se budou těchto akcí účastnit. Před 3 nebo 4 lety jsme tady řešili problém s GMO osivem a zjistili jsme, že někdy vlastně ty informace nejsou poskytovány schválně, že ta zasedání se konají na místech, která jsou pro rolníky nedostupná, a my se tedy snažíme, aby ten přístup rolníci měli. Sledujeme ten kalendář, sledujeme, kdy se schvalují jednotlivé dokumenty, a snažíme se zajistit zastoupení rolníků. A máme i další nástroje, například je to Mezinárodní úmluva o tedy rostlinách. Tam vlastně jsem součástí pracovní skupiny jako představitel hnutí Lavia Campesina. A mohu tam tedy poukazovat na to, že někdy nejsou splňována některá pravidla, nejsou dodržována určitá práva, a je třeba, abychom se podívali i na další existující nástroje, další existující dokumenty, které nám mohou pomoci, které nás mohou posílit. A v závěru bych chtěl říci, že když se tedy podíváte na situaci rolníků ve vesnických oblastech, tak existují dokumenty, které se zabývají jejich situací, a samozřejmě i v té deklaraci mohou být nějaká bílá místa. A tady je právě důležitá naše role, abychom tedy podporovali přijetí takové legislativy, která tyto bílá místa odstraní, aby stát nemohl a vláda nemohly zneužívat této situace na národní úrovni. A samozřejmě mnoho věcí je centralizovaných, a proto i my musíme pracovat na národní úrovni, abychom tedy zabránili tomu, že budou zneužívána ta bílá místa nebo slabá místa v té deklaraci, aby byly přijaty pozměňovací návrhy, a my v Keni se o to vždy snažíme, abychom zajistili, že tedy práva a zájmy rolníků, pastevců a rybářů jsou hájena. A například máme tady veřejnou půdu, soukromou půdu a komunitní půdu. Máme tady novou ústavu, která byla schválena v roce 2010, a nyní je snaha o schválení nové ústavy. A když se podíváte na deklaraci, tak tam jsou určitá ustanovení, která se týkají restituce půdy
A my tedy musíme pracovat v této oblasti a když tedy deklarace zaručuje práva rolníků na půdu, na osivu, tak musíme tedy se snažit, aby tato práva byla zajištěna a abychom pracovali všichni společně stejným směrem. A když tedy mluvíme o té deklaraci práv rolníků, tak to je ten velice důležitý nástroj. My se snažíme nyní sjednotit všechny rolníky do organizací, které jim pomohou lépe chránit, bránit jejich práva a to samé snažíme dělat u rybářů a někdy dochází k situaci, že farmářům a rolníkům je bráněno v prodeji osiva a my zase se snažíme tento problém řešit a musíme tady samozřejmě dále pracovat. Je to tedy dokument, který používáme ne v nějaké izolaci, ale hledáme podporu i dalších dokumentů a je třeba, aby jaksi kapacity našich organizací byly posilovány, dále rozvíjeny, abychom v rámci každé organizace měli skupinu lidí, kteří jsou schopni sledovat vývoj těch nejnovějších politik, protože je samozřejmě složité sledovat jednak množství těch dokumentů, jednak ty dokumenty jsou psány právním jazykem, který je složité někdy který je složitý k pochopení a proto my tady pracujeme s partnery, kteří nám pomáhají třeba převést tyto dokumenty do nějaké obrazové formy, která je snadnější na pochopení a my pracujeme tímto způsobem i například v oblasti agroekologie, kdy zase se snažíme o zajištění toho, aby ta práva, která nám tedy deklarace zajišťuje, aby byla plněna. A my samozřejmě teď musíme se sami snažit, aby ta deklarace byla realizována, aby byla implementována. Tolik k tomu, co jsem chtěl říci nyní, rád později doplním, pokud budou nějaké otázky. Děkuji, Davide, děkuji za úvod a chtěl bych se zmínit pro všechny diváky a posluchače tohoto webináře. Můžete pokládat otázky nebo můžete komentovat na Facebooku a my potom tyto otázky položíme našim vystupujícím. Ještě jednou děkuji. A nyní bych chtěla představit Mateuse Santose, který tedy souhlasil s tím, že zastoupí jednu z našich řečnic, která se bohužel nemůže ze zdravotních důvodů zúčastnit, Elizabeth Mofu ze Zimbabwe. A nyní bych tedy dal rád slovo Mateusu Santosovi. Mateus je koordinátor ve hnutí Lavia Campesia z regionálního sekretariátu pro Afriku. Mateus, jsi, slyšíš nás? Jsi připraven nebo potřebuješ ještě čas? Děkuji. Já se omlouvám za technické problémy, ale já tě poprosím, jestli bys to mohl zopakovat. Slyšíme všechno s ozvěnou. Ptám se, zdali by bylo možné se připojit z jiného profilu. Tak jenom chvilinku.
Já to tady zkusím přepnout. Ano, už jsem tady, výborně. Děkuji vám. Děkuji celému týmu v České republice, nadaci Rozy Lucemburkové, za pozvání. Jsme rádi, že se můžeme podělit našimi názory na tu deklaraci a já tedy bych tady vystoupil místo Elisabety Mopfu a ta má nějaké problémy technické, ale také má určité zdravotní problémy, takže jí přejeme všechno nejlepší. A já bych tady velice stručně chtěl uvést to, o čem chtěla dnes hovořit. Doufám, že vidíte moji obrazovku, kterou teď sdílím. Mateusi, máš 15 až 20 minut, není potřeba spěchat. Děkuji. Děkuji. Já budu tady hovořit o uvádění deklarace práv rolníků do praxe, neboli tedy deklarace UNDROP. Budu hovořit o globálním jihu, budu hovořit o těch implikacích globálních i místních této deklarace. Takže začnu tím, co je naše hnutí. Je to tedy hnutí malých agroekologických rodinných farmářů. Máme 182 místních a národních členů v 81 zemi z Afriky, Asie, Evropy a v Americe. Zdá se, že jsme největší sociální hnutí na světě. Odhadujeme, že představujeme asi 200 milionů lidí, rolníků, farmářů, pracujících ve venkovských oblastech. Našimi cíly je obrana potravinové svrchovanosti, propagujeme agroekologii a chráníme místní osivo a také podporujeme práva rolníků a bojujeme s kriminalizací rolníků. Tady vidíte ten krásný obrázek z našeho valného shromáždění v roce 2017 v Bilbao, kdy tady jsme se bavili o procesu práv rolníků. Co se týče té časové linky, tak všechno to začalo v roce 2001 na vlastně mezinárodní akci. Jsme vystoupili proti neoliberalismu. Potom to všechno pokračovalo v roce 2001-2002. Tam byla konference v Indonésii. V roce 2003 jsme zahájili globální kampaň proti porušování práv rolníků. To bylo v Ženevě, ve Švýcarsku. A v období 2005-2007 jsme systematizovali práci na kampani za práva rolníků a došlo vlastně i k setkání mezi naším hnutím a také Komisí pro lidská práva v Senegalu. Tam jsme vlastně také prošli naše výroční zprávy za rok 2005-2006. Přeskočím už do roku 2008, to už jsme 7 let od té původní akce. To se konala vlastně Mezinárodní konference o právech rolníků. Tam jsme připravili první verzi deklarace, to bylo v indonéské Jakartě. Rok poté se vlastně pracovali, jsme tady pracovali v kontextu globální potravinové krize, řešili jsme její dopady během tedy valného shromáždění OSN, které o tom diskutovalo a prezentovali
Podepsali jsme zprávu o ochraně a uznání práv rolníků a lidí pracujících ve venkovských oblastech. Bylo to tedy v New Yorku v dubnu 2009. 3 roky poté na návrh bolivijské vlády vznikla mezivládní pracovní skupina na úrovni tedy Rady pro lidská práva OSN a bylo schváleno, že tedy se bude zabývat textem té deklarace a v roce 2013 se tady setkalo první zasedání této skupiny a v březnu 2013 tedy bylo to první zasedání mezivládní skupiny. To je oznaveno oranžově, tam jsou ta další zasedání, to bylo vlastně v Radě pro lidská práva v Ženevě v 2015-2016, to už bylo třetí projednávání té deklarace a rok poté, po tom třetím zasedání, se konal globální kongres rolníků a práv rolníků. Co se mezi tím dělo brzy poté, bylo dosaženo určité slepé uličky v té deklaraci, ta byla vyřešena po tom globálním kongresu již v dubnu 2017 a následně v dubnu 2018. To už je tedy 17. rok toho celého procesu. V září 2018 tedy došlo ke schválení, většinovému schválení deklarace v Radě lidských práv a v říjnu 2018 jsme také tedy oslavili tento výsledek v rámci tedy desetiletí rodinného farmaření v Římě, tedy v sídle FAO. A potom v listopadu 2018, což je datum, na které nikdy nezapomeneme, valné shromáždění schválilo podstatnou většinou hlasů tuto deklaraci. Nemám tady obrázek v té prezentaci, ale tady vám ukážu tedy ty zelené země jsou ty, které hlasovaly za a pro nás v Africe je to velké vítězství. Téměř všechny africké země, kromě 4, hlasovaly za a jihoafrická vláda byla jedním z velkých podporovatelů tohoto procesu. Situace v Africe, a zase se budu vracet k tomuto obrázku, je to jediný kontinent, který vyjádřil téměř jednomyslnou podporu tomuto dokumentu. Je to téma, které je velice důležité pro naše společnost, pro naše hnutí i pro naše vlády a doufáme, že to bude naší výhodou, jakmile přistoupíme k realizaci. Ale samozřejmě ta cesta není jednoduchá. Co se týče tedy toho hlasování, celkem 121 hlasů bylo za, 8 proti a teď tady to není vidět. 54 hlasujících se zdrželo. Já bych tady rád zdůraznil z evropských zemích. Tady máme Bělorusko, Lucembursko, Portugalsko, Moldovu, Srbsko a Švýcarsko. A tady bych chtěl zdůraznit, že k tomu nebylo od začátku. Na začátku toho procesu
Evropská unie byla jako blok proti potřebě této deklarace a nakonec se podařilo tento blok tedy rozbít a někteří tedy členové EU hlasovali za deklarace a my jim děkujeme za odvahu. Maďarsko, Švédsko a Velká Británie hlasovali proti a všechny ostatní evropské státy tedy se zdržely, což by mohlo být považováno za vítězství, protože jak jsem řekl ze začátku, byli vlastně proti, takže jsme posunuli ten jejich názor. Čeho jsme tedy dosáhli v rámci této deklarace? Máme tam sociální, kulturní, ekonomická, politická, občanská práva a práva na přírodní zdroje. Tady vidíte vlastně celý ten text, respektive ne celý text, vidíte všechny ty články, je tam 28 těch článků, já bych chtěl některé zdůraznit. Samozřejmě je tam právo na přírodní zdroje, právo na potraviny a na potravinovou suverenitu a to je tedy první deklarace, která obsahuje tento pojem potravinová suverenita. Takže je důležité, že tento koncept začíná být uznáván. Je to takové malé vítězství této deklarace. Je tam právo na půdu, právo na čisté životní prostředí a právo na biologickou různorodost, právo na vodu a hygienu a tak dále. Ta deklarace je velice složitý text a chtěl bych, abyste se s ním všichni seznámili na našem webu. Najdete různé publikace, které se týkají deklarace a já bych jenom poprosil organizátory, aby mě dali vědět, kolik mám času. Když se pobavíme o té implementaci, tak vlastně bude záležet na tom, jaké změny se nám podaří prosadit v životech žen a mužů na venkově, zvláště těch skupin, které stojí na okraji. Potřebujeme nějaký kolektivní proces, který zvýší informovanost jak úřadu, tak samotných rolníků a veřejnosti o deklaraci. Potřebujeme dále rozvíjet kapacity a schopnosti rolníků a jejich organizací, jak tedy bránit svá práva. Potřebujeme tedy inkluzivní proces, účast organizací drobných farmářů v rozhodovacích procesech na národní úrovni. Musí být všichni dobře organizováni, dobře zapojeni. Tady zdůrazňuji tu nutnost pracovat s farmářskými, rolnickými organizacemi, což se někdy nedaří, zvláště v tom africkém kontextu. A také musíme vytvářet partnerství a spolupracovat mezi různými hráči a musíme získávat jejich podporu pro tedy práva rolníků a drobných farmářů, aby se zapojili skutečně všechny oblasti. Deklarace tedy mluví o životě rolníků, ale netýká se tedy pouze výroby
potravin, ale týká se skutečně životů lidí ve vesnických oblastech, takže je tam velký důraz na zdravotnictví, vzdělávání, práva na osivo, výrobní systém a tak dále, jak je to všechno poskládáno dohromady. A samozřejmě musíme vytvořit i proces pro monitoring a hodnocení dodržování práv rolníků a také systém prohlášení případů porušování těchto práv a také obranu těchto práv. Takže jak na práva rolníků, jaký měl vliv COVID-19 a celá ta krize a z toho, co vím od dalších našich členů a našich spojenců, se kterými jsme v těsném kontaktu již dlouho, tak to, o čem budu hovořit, je něco, s čím se setkáváme po celém světě. Dochází ke kriminalizaci rolníků, dochází k velkému policejnímu násilí, jsou zavírány místní trhy, je zde velice omezován dialog s místními úřady, kdy vlastně ta digitalizace vládních úřadů je nízká v našich zemích, takže je velice složité, pokud tedy omezíte fyzické potkávání, co se s procesem komunikace stane. Tak, ještě mám 5 minut, děkuji. Je tady nedostatek solidarity na mezinárodní úrovni mezi vládami. To bylo strašlivě ilustrováno tím bláznovstvím kolem masek a osobních ochranných prostředků, kdy si vlády navzájem kradly dodávky. Teď samozřejmě se můžeme obávat, že se to bude dít i s vakcínami a samozřejmě je to takový boj nepříjemný. A také samozřejmě to došlo k prohloubení chudoby a nerovnosti a další vyostření vlastně toho rozporu mezi politickou pravicí a levicí a vlastně velice se zdůraznily korporátní zájmy, digitalizuje se vše, je na mezinárodní úrovni a roste vliv finančních institucí, jako je Mezinárodní měnový fond, Světová banka a tak dále. Tato část prezentace se týká konkrétně Zimbabwe a toho kontextu. Já to projdu velmi rychle, protože to by skutečně lépe odprezentovala Elizabeth, ale článek 17 a článek 19, právo na půdu a právo na osivo, to jsou důležité články. Jaké jsou tedy minimální požadavky na dodržování práv rolníků na půdu ze strany vlád? Je třeba, aby existovala jasná celková pozemková politika, která by zahrňovala i malé rodinné farmáře a pracující ve vesnických oblastech a další hráče. Je potřeba, aby ten proces byl transparentní a inkluzivní, proces tvorby legislativy. Je třeba dát prioritu vlastně mladým a malým rodinným farmářům při pronájmu a při privatizaci státní půdy. Je také třeba, aby existoval transparentní informační systém o trhu s půdou, ke kterému budou mít rolníci přístup, abychom předcházeli spekulacím a abychom tedy omezili možnosti velkých firemních farem na vlastnictví zemědělské půdy. To je něco, co je v Zimbabwe velmi relevantní, ale je to důležité i v jiných afrických zemích, i jinde ve světě.
Tady vidíte tedy navracení půdy rolníkům černé pleti v Zimbabwe. To bylo po tedy reformě začátkem roku 2000, kdy tady docházelo k drastickým změnám. Co se týče osiva, tak je tedy třeba dodržovat právo rolníků na osivo. Musíme chránit toto rolnické osivo před patenty, autorskými právy, digitalizací genetických informací. Zase potřebujeme transparentní a inkluzivní legislativní proces se zaměřením na všechny ty hráče a musíme umožnit rolníkům a farmářům používání, výměnu a prodej přebytečného osiva a materiálu pro množení rostlin, které vyprodukují na farmách bez nějakých omezení. Tady vidíte určité příklady té autonomie v oblasti osiv v Zimbabwe. Tady vidíte část Elizabetina hospodářství, vidíte tam i různé druhy osiva, která si farmáři, rolníci vyměňují. A vidíte tam tancující ženy a vidíte tady Elizabeth, jak vlastně předvádí inovativní techniky zahraničení. Již je to tady postarší dáma, takže vlastně pěstuje zeleninu na takovýchto vysokých záhonech, které jsou pohodlnější. Já tady nebudu hovořit podrobně, to je všechno také k dispozici na našem webu. A my jsme tedy zanalyzovali vlastně různé politické hráče, které jsou relevantní pro naši práci. Můžete se s tím seznámit. A poslední minutu bych rád věnoval tomu, jak tedy vidíme proces realizace deklarace práv rolníků a jak tedy budeme fungovat v rámci tedy desetiletí farmaření v malém rodinném měřítku. Co se týče lidských práv, tak chceme tedy prosazovat plnění deklarace a chceme také bojovat za rozmanitost výrobců potravin. Chceme tedy použít tu deklaraci k podpoře této diverzity, aby tedy farmáři, aby ta deklarace se týkala nejenom rolníků, ale i rybářů a dalších hráčů v celém tom řetězci. Není to jenom, netýká se to jenom majitelů půdy, ale dalších pracovníků. Chceme k tomu přistoupit velice holisticky. Děkuji vám za pozornost a tedy předávám slovo a těším se na další vystoupení od Margaret Matsudio, která pracuje v Ugandě a bude tedy hovořit o tom, jakým způsobem realizují a implementují tu deklaraci u nich. Děkuji. Mateuši, děkuji za to, že jsi nás uvedl do tohoto skvělého konceptu, že jsi nám také řekl něco o historii deklarace práv rolníků a souvisejících věcech. Nevím, jestli už je připravena Margaret, aby se připojila. Margareto, slyšíme se? Takže zdá se, že Margaret asi ztratila spojení. Možná má s tím problémy. Já tady mám nějakou zprávu v chatu. Andrew Adam, jeden z účastníků. Možná může mluvit přes něj, přes jeho telefon. Což přes teda Andrew Adema.
Možná mu můžeš dát slovo na tom Zoomu. Andrew Adam at Uganda. Andrew Adam. Uganda. Takže než vyřešíme tenhle technický problém, tak bych chtěl požádat Perlu, jestli by mohla začít ona svým příspěvkem. Šlo by to? Dobře, na prvním místě chci moc poděkovat Tomášovi za pozvání na tuto událost. Myslím, že je to potřebnější než kdy dříve, abychom hovořili o právech rolníků. Když existuje všeobecná tendence k urbanizaci a stěhování obyvatelstva z venkova do měst, obyvatelstvo venkova odchází, venkov se vylidňuje a obyvatelstvo se stěhuje tedy do větších sídel. A tento úkol na sebe vzala Lávia Campesina již od samého počátku, tak jak nám bylo představeno. Elizabeth shrnula tento vývoj a prezentoval to tedy kolega Mateus. A děkuji za tento úvod. Já bych chtěla promluvit trochu o procesu, který vlastně zatím byl, který byl shrnut v té prezentaci od kolegyně. A chtěla bych k tomu něco říci. My jsme vlastně v tom procesu každodenně. Pracujeme v zemědělství, produkujeme potraviny, vyměňujeme si osivo a máme velice blízký vztah k přírodě a k území, v kterém žijeme. A pak přejdeme až na tu nejvyšší úroveň, až na úroveň Spojených národů. A to bylo pro nás nesmírně přelomové, zejména pro ženy, protože je potřeba mít na paměti i otázku patriarchátu, který nás tak trochu uzavírá v domácnosti. Takže jsme museli překonat určité obtíže, abychom se dostali až takto vysoko. A já bych chtěla zdůraznit, že jsme se všichni v tom procesu hodně naučili v souvislosti tedy s deklarací práv původních obyvatelstev. Mnoho let trvalo, než jsme se dostali k deklaraci, která upravuje práva těchto skupin. Rolníci i rolnice i další obyvatelé venkova se takto mohli zúčastnit tohoto procesu. A já bych se chtěla trochu vrátit k tomu, co už říkali předchozí řečníci. V poslední době dochází k rozmachu neoliberalismu, který dopadá na venkov, a rozmach kapitalismu rovněž. Zavádí se geneticky modifikovaná osiva, nové technologie, velice těžké zemědělské stroje, velice sofistikované stroje. Těží se povrchovým způsobem a příchod kapitálu na venkov, tak abychom tedy z přírody získali nevyčíslitelné bohatství výměnou za zničení života přírody samé i místních obyvatel. Toto vedlo k situaci ohromné zranitelnosti. My jsme se ocitli v situaci, kdy boj za naše práva byl kriminalizován. Spousta rolníků zemřela
při boji za přírodu, za území, kde žijí. A kriminalizace je stále intenzivnější. My jsme se proto snažili získat nějaký mezinárodní právní nástroj, který by nás chránil. A v organizaci La Via Campesina jsme hovořili o tom, jak naše kolektivní práva jsou porušována. Chtěli jsme i nadále produkovat potraviny pro sebe, pro naše rodiny i pro lidstvo obecně. A toto je předmětem kriminalizace, jenom proto, že chceme nadále žít na venkově a produkovat potraviny způsobem, který jsme zdědili od svých předků. Tak, jak se to dělalo vždy. My neodmítáme zavádění technologií na venkov. Ale jde o to, že tyto technologie nesmí ničit náš život. Nesmí nás vyhánět z míst, kde jsme žili celý život. Nesmí ničit přírodu, protože pak nebude budoucnost pro nikoho. Tento nástroj má tedy za cíl nás všechny kolektivně chránit. Pokud se podíváme na Všeobecnou deklaraci lidských práv, tak ta poskytuje individuální ochranu. Státy se k ní připojily a přijali tak závazek chránit lidstvo. Nicméně toto zřejmě neplatí pro obyvatelstvo na venkově. A zde chci uvést ještě jednu věc. Jak nám funguje překlad? Nemluvím moc rychle? Slyšíte mě dobře? Překlad funguje dobře? Ještě další prvek chci zmínit, pokud je o kontext, v kterém se pohybujeme, proč jsme se vlastně rozhodli podnítit přípravu této deklarace. To souvisí se samotnou identitou venkovského obyvatelstva. Byla velice intenzivní debata od chvíle, kdy jsme vstoupili na půdu Spojených národů. Kolega Mateus se vlastně vrátil v té prezentaci, kterou připravila Elizabeth, k historii. Historie začíná již v roce 2001 a v roce 2005 tedy začala fungovat ta pracovní skupina, která si přece vzala projednat možnosti takové deklarace. A toto byl celý přípravný proces, který už obnášel to, abychom se spojili a dohodli s dalšími subjekty, s dalšími spojenci. A museli jsme definovat, co to znamená být rolník nebo obyvatel venkova. Jednak jsme to my, kteří pracujeme v zemědělství, ale jsou to i další profese. Jsou to třeba rybáři, kteří jsou úzce navázáni na území, kde žijí, nebo podobně pastýři a pastýřky, kteří jsou provázáni se svým regionem a mají k němu velice úzké vazby. Umožňuje jim to žít a produkovat něco tak, aby uspokojili své potřeby i potřeby dalších. Všechno se to točí kolem této venkovské identity. Již od samého počátku, kdy jsme začali pracovat na přípravě této deklarace. První návrh, který byl představen v roce 2008 v Jakartě, to byla charta práv venkovského obyvatelstva.
Bolivijská vláda na půdě Spojených národů se připojila k tomuto projektu oficiálně, tak aby se té snaze dal nějaký právní rámec. A v tomto dokumentu, nebo na základě tohoto dokumentu, jsme potom začali v rámci La Via Campesina prodiskutovávat otázku naší identity i ve spolupráci s dalšími organizacemi. A bylo to velice zajímavé, protože my vlastně žijeme na venkově, mimo města, ale nejde o to jenom tam žít. Je to vlastně způsob, jak pracujeme, a naše práce je spojena s produkcí potravin. Proto je ten nástroj tak důležitý, protože jednak uznává tuto identitu kulturní, hospodářskou, společenskou, která souvisí s tím, že žijeme a produkujeme na venkově. Nicméně není to jen jeden způsob produkce a jeden způsob života na venkově. Zahrnuje to celou spoustu různých identit, široké, rozmanité panorama. Zahrnuje to i například původní, domorodé obyvatelstvo. Jsou tu rybáři, rybářky, pastevci, potom sezónní pracovníci, kteří jsou najímáni například na sklizňové práce, anebo i takoví, kteří mají smlouvy na dobu neurčitou a jsou například členové odborových organizací na venkově. Je to tedy velice pestré panorama. A to všechno, celá tato rozmanitost je provázána právě s venkovskou identitou a s otázkou potravinové svrchovanosti, což je vlastně politický koncept a politický požadavek, který hájíme ze strany La Via Campesina. Je to vlastně kolektivní právo lidí definovat svou zemědělskou politiku. Souvisí to také s tím, že spotřebitelé musí vědět, co tedy konzumují. A je to také jasně deklarovaný vztah mezi těmi, kdo produkují, a těmi, kdo spotřebovávají. Jde tu o vzájemné uznání všech fází toho produkčního řetězce. Proto je to téma potravinové svrchovanosti tak důležité. Abychom byli schopni uplatnit toto právo na potravinovou svrchovanost, potřebujeme řadu prvků, které jsou právě obsaženy v deklaraci, jako je například právo na půdu. Například v Paraguaji, kde žiji já, máme v této chvíli situaci intenzivního boje, protože neexistuje půda ve veřejném vlastnictví, která by byla k dispozici. Není kde, kam se uchýlit, protože ta půda je uzurpovaná již od dob diktatury, protože neproběhla agrární reforma. Proto je to urgentní záležitost nejenom v naší zemi, ale všude na světě. Agrární reformy, které nakonec budou i ve prospěch městského obyvatelstva. Nyní, během pandemie, je toto obyvatelstvo mnohem zranitelnější, například v souvislosti se zdravotnickou krizí, v porovnání s obyvatelstvem na venkově. Proto se chceme vrátit na venkov, ale nikoli bez práv, tak abychom mohli na venkově dále žít, produkovat, ale v důstojných podmínkách, tak aby se respektovala pracovní práva i další soubory práv. A proto je tato deklarace tak důležitým nástrojem. Nicméně leží před námi ještě jeden úkol, aby každá vláda, každý stát přijal tuto deklaraci a transponoval ji do místních legislativ. Toto bude úkol pro parlamenty, protože to musí projít
parlamenty jednotlivých států a k tomu také potřebujeme osvětové kampaně a informační kampaně pro širokou veřejnost. Je potřeba, aby sdělovací prostředky také předávaly tyto informace. A je třeba zabránit tomu, abychom nebyli kriminalizováni a stigmatizováni. Být venkovan pro mnoho lidí znamená být zaostalý, být člověkem, který nestíhá moderní dobu. Ale nám jde o to dodržet nebo udržet tradiční způsob života, ale v důstojných podmínkách. Myslím, že pokud hovoříme o lidských právech jednotlivých skupin, které tvoří lidstvo, to už samo o sobě je pokrok. A tento dokument je tedy velmi důležitým nástrojem. Předcházelo mu dlouhé vyjednávání, a bylo potřeba některé věci pevně dodržet, jako je například právo na půdu, na osivu, ochranu různých místních tradic například, tak aby to nebylo všechno vnímáno jenom z čistě obchodního hlediska. Já si myslím, že v tomto smyslu tento nástroj je opravdu velmi, velmi zásadním pro to, aby celé lidstvo, aby pro celé lidstvo tento nástroj vlastně umožnil zlepšení životních podmínek ve venkovských oblastech. To samozřejmě bude mít velké dopady na životní úroveň i ve městech, ne pouze na venkově. A proto v tuto chvíli tuto příležitost musíme využít. A my jako ženy k tomu můžeme opravdu zásadním způsobem přispět. A my na globální úrovni v tuto chvíli zcela jasně dokazujeme, že náš hlas může být slyšen a že my budeme bojovat za naše práva. Nechceme zemřít ve venkovských oblastech, protože bojujeme za naše práva, protože oni nás vraždí, protože my chceme dosáhnout našich práv. A to je přesně to, co se zrcadlí v této deklaraci. Proto se v této deklaraci dočtete o zcela zásadních věcech, jako například právo na zorganizovat se. Nemůže to zůstat u toho statusu quo, kdy vlastně vláda říká nám, co my máme dělat a jakým způsobem my máme postupovat. Protože my musíme vlastně udělat všechno proto ze vlastní iniciativy, abychom věci změnili, ale vlády, státy nám to musí umožnit. To znamená, že hovoříme tady o různých úrovních. Hovoříme o místní úrovni, na kterou je vyvíjen nátlak a na níž dochází právě k těm násilným činům. To znamená, že víme, že dochází k nelegálním postřikům celých komunit, které potom vyženou místní obyvatelstvo do jiných regionů. To znamená, my musíme udělat všechno pro to, abychom ochránili lidi žijících ve venkovských oblastech. A naše organizace chce udělat vše pro to, aby donutila vlády a státy k tomu, aby převzali zodpovědnost za obranu našich životů. A celý tento boj za práva rolníků a zemědělců má se dočinit také s aktivní účastí mladých lidí, a to prostřednictvím nového agroekologického modelu výroby nebo generace produkce potravin. Samozřejmě, že to jde ruku v ruce také se vzděláním, s novými zkušenostmi a znalostmi, ale také se školením a podporou všech lidí. A my musíme udělat všechno pro to, aby ty výrobní prostředky byly lepší a aby lidé měli přístup ke kvalitním potravinám, což samozřejmě ještě neznamená, že nebude docházet k obchodní výměně. To samozřejmě, že ne. Samozřejmě mezinárodní obchod bude i nadále fungovat, ale musí je respektovat
práva lidí. Nemůžeme, vlastně nemůže většina lidí financovat blahobyt malé skupiny lidí žijících na tomto světě. A jsou to státy, které musí převzít zodpovědnost za to, aby tento nástroj byl využíván s cílem právě dosáhnout takového nového modelu. To znamená, aby vlády, aby státy vytvořili a drželi se mechanismu, na základě něhož budeme moci chránit práva lidí žijících na venkově. Já a moji kolegové, moji přátelé, moji souputníci jsme hovořili dlouhé a dlouhé hodiny a dny o nových možnostech a naučili jsme se a zjistili jsme, že samozřejmě různé státy se nachází na různých úrovních rozvoje. V různých státech je, dejme tomu, technologický rozvoj na různé úrovni. Ale my jsme už překonali opravdu mnohé překážky, jak technologické, tak také kulturní. Například pro nás v Latinské Americe není žádný problém úzce spolupracovat s našimi přáteli v Asii, v Africe, v Evropě. Ano, už se blížím ke konci. Nebojte. Děkuji. Ne, tak už to uzavřu to za chvilinku. Poslední věty. Tato výměna, tato mezinárodní spolupráce nám umožnila ještě více zviditelnit identitu zemědělců a rolníků v různých částech světa. Samozřejmě, že život rolníka v Paraguaji na jihu Jižní Ameriky není stejný jako život rolníka a zemědělce v Evropě nebo v Africe. Ale vlastně všichni čelíme stejným problémům ve chvíli, kdy chceme třeba stanovit cenu pro naše produkty. Nebo ve chvíli, kdy hovoříme o dodržování práv zemědělců a rolníků. A nebo prostě jenom ta základní myšlenka toho, že vlastně naše práce nám nezajistí důstojný život. To znamená, my musíme všechny tyto nástroje používat proto, abychom kolektivním způsobem podpořili tento důstojný život a základní práva nás všech. Takže to byly takové základní myšlenky, které jsem chtěla tady přednést. A chci říci, že KLOK v rámci Via Campesina v podstatě se hodně účastnil mezinárodních vyjednávání a podařilo se nám opravdu překonat spoustu i administrativních překážek. Já vám děkuji za to, že jste mi dali slovo, možnost tady promluvit a jsem ráda, že jsem se mohla s vámi o své zkušenosti podělit. Mnohokrát děkuji. Děkuji, Perlo, děkuji za toto vystoupení, za ty informace, o které jsi se s námi podělila. Jsem si jist, že po prezentacích tady bude mnoho otázek, takže ještě jednou teď děkuji velmi. A nyní bych požádal Margaret, pokud nás slyší. Ano, jsem rád, že jsme se nakonec propojili. Funguje nám video? Margaret? Slyšíš mě? Jestli tomu rozumím správně, tak se k nám připojovala z Andrewova profilu a je potřeba zapnout si, odblokovat si mikrofon. Margaret, slyšíš nás? Hello. Hello, Margaret. Margaret. Yes, yes. Ano, please, ano. Yes, please, I can hear. Ano, už vás slyším. Okay. So if you're ready, pokud jsi připravena, tak prosím, máš slovo.
Hi, she's having a problem unmuting. Could you help her unmute? Asi je tady problém se zablokovaným mikrofonem. Můžete to odblokovat nějak centrálně? Ne, já si myslím, že to musí udělat ona na svém zařízení. Ano, už vás slyšíme, výborně. Děkuji. Máte kameru? Můžeme se spojit i videem? Pokud ne, tak to nevadí. Já myslím, že je lepší zůstat jenom u audia. Děkuji, já se velmi omlouvám za ty technické problémy. To je v pořádku, to je obvyklé. Já jsem tady Margaret, jak bylo již řečeno na začátku, z Estaf z Ugandy. Je to tedy organizace, která je součástí regionální organizace v Ugandě. Tady máme organizaci Esaf ve čtyřech nebo v pěti oblastech, kde tedy sdružuje malé farmáře. A co se týče té deklarace Spojených národů pro tedy deklarace práv rolníků a jiných osob pracujících ve venkovských oblastech, tak v naše stávající strategie v Ugandě pro implementaci této deklarace je následující. Za prvé, my tedy musíme teprve přijmout tu deklaraci, takže se snažíme, aby k tomu došlo. V Ugandě momentálně probíhají volby a my vlastně formujeme náš vlastní manifest a chceme, aby další vláda splnila některé úkoly, aby vlastně adoptovala, přijala tu deklaraci práv rolníků a pracujících ve venkovských oblastech. A tento manifest je nyní publikován v médiích, hovoří se o něm v rádiu a na všech platformách se o něm, o tomto dokumentu hovoří. Také jsme shrnuli vlastně udělali takové shrnutí té deklarace Spojených národů a sdílíme toto shrnutí s rolníky v dalších oblastech, aby se to dostalo do všech tedy oblastí v Ugandě. A rozšiřujeme to, ten text dále a aby se o něm hovořilo, aby tedy ta deklarace byla přijata. Máme tedy podporu Lavia Campasina, překládáme nyní tento dokument do různých jazyků, tak aby to bylo pro rolníky snazší se seznámit se zněním deklarace, pochopit tuto deklaraci a abychom tedy mohli požadovat, aby vláda tuto deklaraci dodržovala. Překlad tedy již do některých jazyků existuje. Také jsme napsali premiérovi Ugandy, aby oficiálně požádal vládu o zahájení procesu ratifikace této deklarace OSN, která se týká práv rolníků a jiných osob pracujících ve venkovských oblastech. Zasíláme kopie deklarace také na oficiální místa, pokud tedy, aby měli možnost se s ní seznámit. A pro nás to bude důležitý milník, kdy tedy budeme moci požadovat po vládě, aby chránila naše práva. Používáme nyní všechna média,
rádio a další platformy, aby tedy informovali o této deklaraci, aby zvyšovali povědomí v této oblasti. Ve vysílání místních rádií používáme místní jazyky, a takže i rolníci, kteří nemají přístup k těm dokumentům, se mohou s těmi informacemi seznámit. Ta kampaň tedy probíhá po celé zemi a pomáhá zvyšovat informovanost, a je to pro nás důležitý krok. Také když hovoříme o této deklaraci, tak ji zmiňujeme na všech našich akcích, které se účastní i třeba oficiální představitelé, a snažíme se zapojit všechny hráče do našich setkání, do našich akcí, a tam také tu deklaraci samozřejmě prezentujeme. To je tedy strategie, kterou používáme pro to, abychom tedy realizovali, implementovali tento dokument, tu deklaraci, a snažíme se tedy prosadit její schválení, ratifikaci. Jsou zde ale i problémy. Je tady celá řada protiřečících si vládních politik, jsou tam různé politiky pro venkov a další oblasti, a vláda nepovažuje rolníky a jejich práva za důležité. Nicméně musíme to prosazovat, a pokud to budeme dělat, tak si nás spíše všimnou. To je nyní pro nás velká výzva, aby tedy všechny problémy a všechna práva rolníků byly integrovány i do dalších programů. S tím nyní tedy pracujeme. Většina politiků říkají, že ty problémy, o kterých hovoří deklarace, jsou zmíněny již v jiných zákonech, a proto my tedy je někdy složité dosáhnout podpory této deklarace, a my si musíme klást otázku, jak tedy pracovat. Ve vládě nemáme velkou podporu v kanceláři premiéra. A většinou tedy deklarace mají nějakou podporu, ale to se nám zatím nepodařilo získat, a to je samozřejmě problém. Jak už jsem řekla, jsou tady určité výzvy. Máme tady tým, který pracuje na prosazování této deklarace. Nemáme nějaký technický tým jako u jiných deklarací, který potom samozřejmě pracuje ve prospěch ratifikace. Máme také nedostatek financí pro prosazování ratifikace této deklarace. A když se bavíme tedy o překladech do všech těch jazyků, publikaci nějakých informačních materiálů, a jak už jsem říkala, vláda vlastně nemá technickou skupinu pro tuto deklaraci, takže financování dostávají jiné programy a jiné dokumenty, ne ten náš.
Co se týče vší ležitostí, které máme, tak vlastně to současné předvolební období nám dává určité výhody. Máme přístup k politikům, kteří nám naslouchají za prvé. Za druhé, vláda vyjádřila zájem řešit problémy rolníků v Ugandě, takže je tady určitá politická vůle. A když si stěžujeme, tak je nám nasloucháno a snažíme se tedy i ovlivnit třeba rozhodnutí prezidenta. V některých případech se nám to podařilo u jiných dokumentů. Takže vláda vyjádřila svůj zájem naslouchat rolníkům. To je vlastně určitý úspěch, kterého jsme dosáhli. Vážení přátelé, tolik k tomu, co jsem chtěla říci. Děkuji vám za pozornost. Děkuji vám velmi. Děkuji, bohužel jsme tedy vás tě neviděli, ale to, co jsi řekla, to skutečně bylo důležité a tedy rezonovalo s námi. Je to velká práce, kterou tedy provádíte a je to skvělé. My ještě jednou bych tedy chtěl poděkovat, to bylo tedy poslední oficiální vystoupení v rámci tohoto webináře. Máme tady nějaké otázky od posluchačů a chtěl bych ještě jednou zdůraznit všem posluchačům, že se můžete ptát na cokoliv nebo můžete komentovat na Facebooku. A toto je otázka komukoliv z vystupujících. Jakou zkušenost máte s nadnárodní spoluprací? Ty příklady, které jste uváděli během prezentací, byly na národní nebo na místní úrovni? Existují příklady na mezinárodní úrovni, na úrovni FAO, mezinárodní spolupráce rolníků a jste schopni integrovat rámec té deklarace do mezinárodních strategií, které máte? Je to otázka adresovaná všem vystupujícím. Kdo z vás by se chtěl ujmout odpovědi? Hi David. Yes, I hope you can hear me. Yes, I want to just maybe. Já bych se možná pokusil odpovědět na tu otázku. Co se týče spolupráce na úrovni FAO, tak jsme zjistili, že vlastně ten řídící orgán v Římě, tady byl pokus o mezinárodní spolupráci a my jsme se tedy o to pokusili a tedy říci, že je třeba získat nějakou mezinárodní podporu pro tu deklaraci. Nicméně je tady velká opozice ze strany osivářských společností v různých zemích. A vlastně ty se pokusili zabránit tomu, aby ta deklarace byla projednávána i v rámci UPOVu. A to je něco, co budeme muset vyřešit.
a proběhla tady zasedání technické expertní skupiny FAO, která měla vypracovat určitá pravidla pro zavádění článku 9. A když se podíváte na ten návrh, tak ty farmářské skupiny tam prosazují, aby tam byla možnost realizace nebo začlenění článku 9 do národní legislativy a také, aby se to týkalo celé deklarace. A mezinárodní spolupráce je tedy obtížná. Activities like the FAO, International Farm Treaty, they would cleverly want to bring those who are that často se k ní uchylují ti, kdo spíše omezují práva rolníků, nikoli těch, kdo je podporují. Tolik tedy naše zkušenost. Byl jsem toho tedy svědky během své práce. Děkuji. Děkuji, Davide. Je tady další otázka, která se týká toho, jak hnutí Lavia Campesina, jaký má ohlas v Evropě a jak jeho jak rámec této deklarace, které jsou ty rámce, které jsou připravovány v Africe, v Jižní Americe, jak jsou přenášeny tyto rámce do evropského kontextu, protože Mateus v jeho vystoupení, ve svém vystoupení také vysvětlil, že Evropa hlasovala částečně nebo částečně proti, jenom málo zemí hlasovalo za tuto deklaraci. Co to znamená pro Evropu? A samozřejmě možná tady nemáte informace o tom, co si myslí evropští rolníci, ale jaký to má dopad na ten evropský kontext? Děkuji, Tomáši. Děkuji také tomu, kdo položil ten dotaz. Já bych rád, aby se k tomu mohli vyjádřit moji kolegové z Amsterdamu, ale ty tu nejsou. Ta deklarace je velice silný text, velice mocný text. Je to vlastně inovativní způsob, jak konceptualizovat problémy, jak se dívat na problémy a dávám vám vlastně takovou novou perspektivu, jak se dívat na věci a poskytuje vám také vodítko v tomto ohledu. My, Vievi a Campesina, v rámci tedy Via Campesina i v Evropě uplatňujeme tento přístup, používáme vlastně tu deklaraci jako inspiraci, jako způsob pohledu na věci, pohledu na veřejné politiky, takže ten dokument je velice silný, také hovoří velice jednoznačně a pokud ho použijete na jednotlivé oblasti, na které se chcete zaměřit, tak najdete dokumenty a informace, které se této oblasti týkají. Takže tento dokument tu existuje celou řadu let, používá se například při prosazování práv domorodých skupin obyvatelstva a samozřejmě zaměřuje se na celou řadu oblastí. Některé firmy dělají to, o čem hovořil David, ale zároveň mají velice pěknou public relations politiku, kde se prezentují jako zelené firmy. A v tomto ohledu fungují podobně i vlády. Je tam spousta řada věcí, které si protiřečí navzájem. Ale ta deklarace pro nás ve Via Campesina je vlastně
Protože vlastně ta deklarace vznikla v našem prostředí a vlastně hovoří o tom, jakým způsobem bychom se měli k sobě chovat jakožto lidské bytosti. Takže moje přesvědčení je, domnívám se, že vlastně Evropa v tomto ohledu dost zaostává a vlastně bude trvat nějaký čas, než změní svá stanoviska. A setkáváme se s tím i v jiných oblastech, i v jiných částech světa, ať už je to bez ohledu na to, jestli se jedná o Evropu nebo o Afriku. Potom mám ještě otázku na Perlu, dotaz na Perlu. Jedno z práv, které je definováno v té deklaraci, je právo na účast v rozhodovacích procesech, které mají dopad na životy rolníků. To je z mého pohledu jeden z nejdůležitějších bodů, který je uveden v té deklaraci, protože to vlastně poskytuje hlas těm, kteří jsou poskytováni a poskytuje to také určitou platformu a zároveň ta deklarace by vlastně měla zaručovat právo na účast v rozhodovacích procesech. Perlo, mohla bys nám prosím říci něco o tom, jak tenhle konkrétní článek, tenhle konkrétní bod rezonuje ve tvé oblasti a jaké jsou tvoje zkušenosti s implementací tohoto velice důležitého bodu práva? Ano, ano, je zcela zásadní. Jde o zcela zásadní článek, protože bez účasti na rozhodovacích procesech, hlavně když se jedná o rozhodnutí, které mají dopad na náš život, no tak nemůže dojít k žádnému pokroku, protože my musíme se účastnit všech těch procesů, které ovlivňují náš život. Ale ve chvíli, kdy hovoříme o venkovských oblastech, tak tady hovoříme o dopadech, které jdou nad rámec místa, ve kterém žijeme, protože hovoříme o celém území, na kterém vlastně my obděláváme pole, na kterém žijeme, na kterém se pohybujeme. To znamená, že účast na rozhodovacích procesech, které rozhodují vlastně o tom, jak se bude žít na našem území, to je samozřejmě naprosto rozhodující. A jak se těchto procesů budeme účastnit nebo účastníme prostřednictvím našich organizací. A proto musíme posílit naše organizační struktury a musíme také zajistit, aby náš hlas byl slyšen opravdu všude tam, kde je třeba. A aby také odrážel potřeby nás všech. A prostřednictvím tedy našich organizací můžeme vlastně zajistit to, že bude slyšen hlas opravdu nejenom naší komunity, ale všech komunit, které spolupracují. To znamená, že nemůžeme zůstat u toho individuálního, ale u toho kolektivního. To znamená, že v tomto smyslu je tato deklarace opravdu průkopníkem, protože propojuje nás všechny. To znamená, že ano, účast na rozhodovacích procesech je zcela klíčová. A jsme velmi rádi, že se nám podařilo zajistit vlastně už naši účast v rozhodovacích procesech, které měly co dočinění s vyjednáváním o možné implementaci této deklarace. Pokud bychom to nebyli, bývali, dokázali, tak by možná v tuto chvíli ani žádná deklarace neexistovala, tak by to možná prostě všichni zablokovali. Protože víme samozřejmě, jak to hlasování dopadlo. To, že vlastně jsme si mysleli, že třeba celá Evropa bude proti a nakonec se hodně států zdrželo a některé byly dokonce pro, to už pro nás byl opravdu velký úspěch. Takže my jsme opravdu překonali mnohé překážky, včetně administrativních. A ještě co se týče té první otázky. Jak ten
tento nástroj se odráží vlastně na globální úrovni. Ano, na všech úrovních, včetně tedy úrovně OSN, vidíme, že tedy díky této deklaraci prostě se už o těchto tématech uvažuje v souvislosti s vyjednáváním o všech dalších oblastech, jako zdraví, zemědělství, právě proto spolupracujeme s UNESCO, s FAO. A nejde tedy pouze o produkci potravin jako takovou, ale jde o všechny aspekty spojené se životem na venkově. To znamená, že tato deklarace je v každém případě zcela klíčová pro rozhodovací procesy, které mají co dočinění se životem na venkově. Thank you very much, Perla. Thank you very much, Perla. Answer. Děkuji, Perlo, za tvoji odpověď. Máme tu ještě dva dotazy od Petra Ogityho. Organické potraviny jsou stále dražší pro spotřebitele, jako jsou dýně nebo sladké brambory, vlastně se dostávají mimo dosah těch, kdo chtějí konzumovat biologické potraviny. Takže ten dotaz se v zásadě týká demokratizace biopotravin. Já si nejsem úplně jistý, jestli to přímo souvisí s deklarací, ale možná to zodpovíte, protože biopotraviny jsou jedním z důležitých aspektů, alespoň v Evropě, který se diskutuje na globální úrovni. Takže možná ta otázka zní, jakým způsobem biopotraviny rezonují ve vaší zemi a jakým způsobem vlastně zapadají do kontextu té deklarace práv rolníků. Chce se k tomu někdo vyjádřit? Já bych se k tomu vyjádřil. Děkuji, Davide. Takže já, pokud jde o tu deklaraci práv rolníků, tak vlastně ta se zaměřuje na systémy pro produkci potravin. A to je velice důležité téma. Souvisí to s problémem distribuce biopotravin, protože v mnoha zemích i v Keni zjistíte, že existuje celá řada produktů, kde je u nich je obtížné zajistit distribuci. Takže potýkáme se s problémy s distribucí. Samozřejmě existuje také poptávka, poptávková strana. Ale například, když pojdete do Nairobi, tak zjistíte, že tam ceny potravin jsou velice vysoké. Takže se domnívám, že ta deklarace by mohla přispět k jejich snížení, nebo prosazování těch jejich záchat by mohlo přispět ke snížení potravin a tím způsobem vlastně zpřístupnit biopotraviny potenciálním spotřebitelům. V Nairobi v Nairobi se právě s takovým problémem potkáváme. Takže je důležité, abychom chránili systémy pro produkci potravin a také práva farmářů na distribuci potravin. V současné době je distribuce potravin v Kenii jenom omezená a někteří lidé, kteří chtějí distribuovat potraviny, musí získat povolení od vlády nebo certifikát od vlády a získání takového certifikátu je příliš nákladné, takže to je překážka pro to, aby se mohly dostat ty produkty od farmářů například do hlavního města. A musíme se tedy v tomto případě zaměřit na to, aby jednotliví farmáři, malé farmy měli možnost snadněji dostat své výrobky, své produkty na trh. Perla se k tomu ještě chce také vyjádřit, takže předávám slovo.
Já jsem chtěla také zareagovat na tuto otázku, protože i tady hodně o této otázce hovoříme. Proč vlastně ekologické produkty jsou o tolik dražší na trzích? A myslíme si, že tady to vychází ze dvou aspektů. Za prvé průmyslové produkty, které mají velmi špatnou kvalitu, jsou velmi levné. To znamená, že tyto produkty budou kupovat ti nejchudší. To je samozřejmě jeden aspekt té věci, jedna strana mince a poté druhá strana mince. A tady jde o distribuci. To vlastně, že ty produkty prochází rukama několika zprostředkovatelů, než se dostanou k finálnímu spotřebiteli. To znamená, že ve chvíli, kdy se dostanou do supermarketu, tak už se tam hovoří o zcela úplně jiné ceně, než ceně, kterou dostal původní zemědělec. To, co vlastně vyrobí draho zemědělec jako ekologický produkt, tak to se dostane do rukou těch nejbohatších. A velmi, velmi často je tedy otázka těch trhů a zprostředkovatelů. To znamená, tady se musíme podívat na vlastně celý ten prodejní řetězec. A také jde o to, aby se nám podařilo zakázat distribuci potravin, které mají velmi špatnou kvalitu, protože ve chvíli, kdy vy prodáváte něco jako potravinu, tak musí mít nějakou výživovou hodnotu. Nemůže to být něco, co je naprosto prázdné. To znamená, že tady hovoříme o politických rozhodnutích, za něž musí převzít zodpovědnost také naše vlády, tak, abychom zajistili spravedlivé ceny za tyto produkty pro ty, kteří je vyrábí, ale i pro ty, kteří je spotřebovávají a mají velmi nízké příjmy. Takže tady hovoříme právě o produktorech, nebo pardon, o zemědělcích a rolnících ze zemědělských oblastí nebo z pobřežních oblastí, takže hovoříme o právech těch, kteří vyrábí a těch, kteří také spotřebovávají. Takže to je velmi důležité. Ale ano, ano, musí tady také být nějakým způsobem uznáno to, že vyprodukovat ekologicky hodnotný produkt je daleko náročnější, vyžaduje daleko větší znalosti a zkušenosti, než vlastně vyprodukovat něco, co vůbec kvalitní není. Děkuji za ten komentář. Mateus by chtěl také reagovat. Ano, já bych doplnil ještě jednu část té skládačky. Co se týče průmyslových potravin, které jsou levnější, tak to je také otázka. Když se podíváte na hodnotový řetězec toho průmyslové výroby, tak ten je dotován vládami po celé své délce. Takže ta otázka dotací je samozřejmě spojená s otázkou veřejných politik a pokud jste schopni dát nějaké pobídky společnosti, která vyrábí chemická hnojiva, proč nevěnujete stejnou částku někomu, kdo dělá něco stejného nebo něco lepšího, co neničí půdu. Je tady také otázka, že nejde jenom o veřejné politiky jako takové, ale je tady ovlivňování ze strany těch společností, korporací, které pesticidy jsou například zákonné v konkrétních zemích, kterých osiv se to týká, která osiva mohou být používána, která ne. To je velice složitý problém, ale chtěl jsem se zmínit jenom tady o tom jednom, protože právě sem také proudí veřejné financování a samozřejmě pokud ten výrobek je levnější, tak je to za cenu nějaké podpory. Co se týče ekologických nebo biopotravin,
Je to otázka také kvality. Měla by to být kvalita, které můžete doporučovat, ale pro toho výrobce je složité získat tu licenci. Musíte být větší nebo středně velký farmář, abyste měl peníze na tu licenci, abyste tedy získal certifikaci biovýrobku. A samozřejmě tady jsou jiné možnosti garancí kvality pro zákazníka, což bychom si také měli uvědomit a neměli bychom na to zapomínat. Děkuji. Děkuji za doplnění, Mateusi. Než skončíme, tak mám poslední otázku od Phila Mombambe. Co můžeme udělat pro rolníky ve venkovských oblastech, kde nemají přístup k internetu? A to je skutečně velmi relevantní otázka pro náš webinář, protože nyní máme problémy s komunikací, technické problémy. Je tady otázka, jak budeme spolupracovat, jak se budeme propojovat s lidmi, kteří nemají přístup k internetu. Kdo by na to chtěl reagovat? Můžete prosím zopakovat otázku? Co můžeme udělat pro rolníky ve venkovských oblastech, kde nemají přístup k internetu? Otázka tedy míří na technické problémy s konektivitou, s technickým vybavením. Davide, tak odblokuj si mikrofon. To je samozřejmě velice relevantní otázka, zejména nyní v Keni. S tou veřejnou účastí, to týká se to vlastně celé řady těch setkání a vláda se snaží vlastně zneužít tu situaci, která vznikla v souvislosti s covidem, omezuje to možnost účasti rolníků a farmáři třeba nemají chytré telefony připojené k internetu a je potřeba, aby se lidé sdružovali do nějakých klastrů, skupinů, aby mohli tedy komunikovat, aby se mohli účastnit setkání, aby nás bylo slyšet. Existují samozřejmě různé způsoby. Je to samozřejmě také otázka časových pásem, je tedy otázka toho, jak vést jednání online, když se někdo může připojit, někdo ne, ale samozřejmě je to něco, čemu se nyní věnujeme a budeme pracovat v této oblasti, abychom tedy dosáhli nějakých výsledků, nějakého úspěchu. Děkuji. Děkuji, Davide. A Elizabeth by také ráda odpověděla, takže Elizabeth, ještě jednou vítej. Elizabeth, jsi s námi? Myslím, že ji tady vidím. Aha.
Jan, can we put Elizabeth on? Jane, můžeme nějak připojit Elizabeth? Sorry. Tak se omlouvám. She would have to Omlouvám se, jsou tady nějaká technická omezení v rámci Zoomu, takže bohužel se s ní nespojíme. A omlouvám se ještě jednou. Thomas, Tomáši, chápu, já bych tady možná vyjádřil to, co Elizabeth chtěla říci. Já vím, že ona se velmi snažila, aby ten problém konektivity vyřešila, protože sama rolnice žije v oblasti země, která má velice slabý signál datový i hlasový, a díky solidaritě ostatních byla schopna nainstalovat dobrý systém satelitního internetu ve svém hospodářství. To je způsob, jak tedy vyřešit tento problém v oblastech, kde ta infrastruktura neexistuje, a ve většině případů samozřejmě to vyžaduje velkou práci na místní úrovni. Je to něco, co často přehlížíme. A je tady velká spolupráce mezi místními komunitami a místní samosprávou, co se týče infrastruktury, tak aby se třeba ta infrastruktura zlepšila. Je tady samozřejmě potřeba investic, jak už bylo řečeno, ale myslím, že Elizabeth nám chtěla říci, že ona je příklad toho, co čeho je možné dosáhnout. Ano, a ona tady v chatu děkuje, že jsem tady vyjádřil, co chtěla říci. Děkuji Mateusi za zprostředkování Elizabetina názoru a její vřelosti. Takže děkuji vám všem velmi za Davidovi Perle, děkuji Mateusovi, děkuji Elizabeth i Margaret, a jsme skutečně rádi, že jste věnovali čas a podělili jste se o své zkušenosti, o své myšlenky. Je to vždy pro nás velmi cenné, zvláště v této těžké době, kdy skutečně ta konektivita hraje tak důležitou roli a je tak omezená a omezující. Děkuji jménem nadace Rozy Luxemburkové, která byla organizátorem tohoto webináře, a chtěl bych vás všechny pozvat příští pondělí 30. Budeme mít podobný webinář o agroekologii a potravinové suverenitě, takže se těšíme na diskusi o těchto jedinečných rámcích. Budeme se bavit o implementaci do národních politik, do národních strategií. Děkuji, Joano. Chceš? Ne. Chtěla bych poděkovat všem za účast. Děkuji.